No. Pardon. Zdravím lidi. Takže Arma 3, jak můžete určitě vidět, jak jste si přečetli. Když jste na video klikali samozřejmě. No jo. Každopádně teď jedeme v autíčku. A jestli jste si přečetli, tyhle AI driving skill, ale Arma 3. Co se na to dá říct, ty. To neopraví ani kdyby ta hra měla být 60 GB. No jo. Každopádně určitě jste si přečetli, co se teď bude dít. A já doufám, že se to všechno povede, protože jak jsem říkal, tady ten chlapík neví řídit. A že to neopraví ani kdyby ta hra měla ani za 10 let to neopraví. To dřív bude Arma 4, než opraví AI driving skill Arma 3. What the fuck is happening? We are under fire, of course. I don't miss the... sorry. Tady to je. Chvíli jsem si říkal, jestli jsem se poslal, ale ne. Už nás útočí, já jsem se musel vyskovat. Já mám nějaké seguru, hrozně rychle. Contact! Soldier! Man, 75 meters. Back! We've got an enemy. Man, 100 meters left. Man, 75 meters left. We've got an enemy. Soldier, 100 meters left. Já jsem nechal říct, že mi zatáhli se předělám a jsem tady. Nebo to, že jsem vám chtěl ukázat nějaký přepadení. Jenom teda, normálně jsem to měl předtím nastavený, aby řidiči vystoupili, jenomže ono tak nějak se to prostě ani vůbec nedalo udělat, když nebyl kulomečík v tom autě. Takže to možná budu muset nějak nastavit speciálně ještě, ale tady to bylo opravdu jenom pro ukázku. Takže teď vám ukážu, jak jsem to udělal a vlastně všechno, co jde, aby si ty pitomci nevšimli předem těch dementů, co na nás útočí, aby prostě přepadí bylo přesně tam, kde chcete, aby bylo. To se vlastně dneska ukážeme. Aby prostě už na kilometr vlastně říkali, hele, tam na nás čekají, tak jo, tam ani nepojedem, radši pojíme vždy kilometr daleko a postarujem celou misi. OK, takže asi tolik k intru a k mý smrti. Takže já jsem jediný zase, co chcípnul určitě, že jo. No, každopádně, užijte si video.
Es gibt ein Haus in Neu-Berlin, man nennt es Haus Abendrot. Es war der Ruin vieler guter Jungs, von mir, mein Gott, litt ich Not. Anführer zugehört, ich wäre heute daheim. War jung und dumm, war ein armer Jung, auf den Abweg geführt und gemein. Von meiner Not. Den Rest meiner Tage bleib ich dort, dort bei dem Haus Abendrot. Zu mir, stell dich in mein Haus. Boom, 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 boom. Ah. Ich mag, wie du dich bewegst, mehr und mehr auf meinem Flur. Wenn du zu mir sprichst, in dieser süßen Art, ich mag es, ich mag das. Oh yeah, sprich zu mir, beweg dich her. Zu mir spricht, ganz leise in mein Ohr, mir sagt, dass sie mich liebt. Ich liebe es so sehr, wenn du so sprichst, haust du mich um, aus den Schuhen heraus. Sprich zu mir,
Weg dich her. To je fakt strašný, jak oni řídí ten debil, já tak nenávidím se jeho řízení. Kdybyste teď viděli, co dělal. On couval. On couval. Můžete si představit, že ten dement opravdu couval. Prosím, opravte to. Já bych řekl, že jako... Aha, jo, jasně, jasně, dobře. Já chápu, že nejspíš problém je jako víc než jenom... Jakože AIčko neumí řídit, jo. Já chápu, že problém je v tom, že je špatně nastavená cesta. Že textury jsou prostě tady, ale cesta tam je nastavená jako ty spojnice nějak špatně, nezvědčivně. A já se fakt nehodlám ukázat, abych znovu chcípnul! Každopádně jsem musel nastavit, aby vystoupili z auta, protože jsem to chtěl dělat hrozně rychle. Tak jsem nenastavil, aby zůstal kulomečík, takže nemáme vůbec žádnou podporu. A já debil zase nechal toho kreténa v autě. A já nechci chcípnout, pánové, takže se nejdu, protože tady teď jeden umře. Má věřit, že tak nějak postupně umírají všichni. Oh fuck. Ale zají granáty na nás, zmrdí. Vidíte? Já ne, protože jsem se hodil smoky, ale to přepálení tak nějak vypadalo. Jenomže, víte co, jak... Já jsem takový docela parchant, já jsem zalez za něco tady, ty kuráci tady umírají. A já stejně schytám tu kulku, já ji vždycky schytám, já to mám talent. Hele, hele, kurva, chcípni! Rifleman, 100 meters, just up ahead. Vidíte ho někde, já ne? Pochybuji, že jsem ho trefil. Když už někde běhá, a ej, tamhle. 100 meters, front! Ty píčo, vole. Jenom mě hrozně sere, jak snadno se zadejchaj. Já osobně hraju airsoft, takže vím, že takhle rychle bych se nezadejchal, když jsem jenom tady dělal vlastně hovno, teď já jsem nic nedělal, proč jsem se kurva zadejchal? Jako pochybuji, že ta zbraně bylo tolik těžší než airsoftová, jo. Typuju, že bude mít tak 5 kilo airsoft, to má vlastně má asi třeba půl. Man, 75 meters front. This one's down. Jinak jako nepoužívám žádnou lehkou výzbroj. Mám normálně docela i těžkou vestu, skoro 3 kila. No prdele. Oh fuck. Nemám tady inventář. Je tady. Já jsem poslední, co? Před chvilkou tady ještě někdo běhal. Teď slyším střelbu, ale nevím, jestli to je i jako... Rozumíte, já teď jsem trošku mimo. Zajímalo by mě, jestli ta střelba je jenom... od nich, nebo je... No, pochybuju, že střelí. A, počkejte, slyším, že jsem střelil od tamtu střelit, nebo od tamtať. Ale spíš to budou asi jenom nepřátelé, už to asi nebudou naši střílet. Ale aby zase nějak obcházeli, kurva, ale já jsem tady schovaný jako debil a nemůžu ani vylíst. Nevím, jestli střílej i proti ním. Možná, že už tady někde na kopci běhají naši lidi, předtím se pokoušeli obejít. Tady vidíte, tady ten člověk dělal přímo na ně. Ten nedopad nejlíp, a já už ho vidím, už ho vidím, už ho vidím. OK. Také dole. Ale myslím, že jsem to znovu dostal. Tak... Fuck je! Oni na mě házejí granáty, tak to se mi nelíbí. Jo, je tam. Tak je dole. Trošku Call of Duty style, házím granáty. Dobře, nikdy jsem... Call of Duty nepoužil granát, mám pocit, ale... Já jsem ho taky ani moc nehrál. Myslím samozřejmě jenom dvojky. A čtyřky jsem hrál, dobře. A zkoušel jsem ty Modern Warfare dvojky, trojky u kamaráda a tak různě. Nevím už. Dvojko, ty žiješ? No jo, vlastně, dítě, já jsem tě poslal do bezpečí. Ach jo, F2. Ty se skrýt. Aha, skoda.
Driver, ne, ne, nenastupuj do debility, ale... Roger. Hele, tam je co. Ne, to byl kýř. Já chtěl Cčko. Jsi tam? A žiješ, jo? Hustý, co? Jsme přežili jediný dva, jsme asi profesionálové. OK, tak jo, to je asi tak všechno. Jestli tady už fakt všichni jsou mrtví, tak už nemám ani co říci. A tak nějak jsme to asi vyhráli. Máme skoro nulový ztráty, což je úplně dobrý, dokonalý. Myslím, že tahle by se byla extrémně úspěšná. A uvidíme se u dalšího videa.